Apollo 1! 8, ready! Думаешь, что ты меня поймал, американка? Ты думаешь, что ты выиграл? Дурак! Даже теперь, когда ты торжествуешь и радуешься, что ты выиграл, мой гениальный план близится к завершению! Пока ты тут стоишь и ухмыляешься, как победитель, моя другая ракета готовится к старту в северо-восточной части этого острова. Уже совсем скоро ты умрешь вместе со своими идиотами-друзьями. И вся вселенная превратится в хаос! Сомневаюсь, товарищ генерал. Ты говоришь по-русски? Alfa 1 pro tátu medvěda. Vstávej, medvěde, přepínám. Alfa 1, tady táta medvěd. Už jste zachránili svět? Přepínám. No pochopitelně, taťko. Raketa je na hadry a Kuba v řetězech. Přepínám. Skvělá práce, Alfo. Opravdu skvělá. Díky všem. Táta medvěd, konec. Prezident Reagan údajný incident nijak nekomentoval, ale nejmenovaný vysoký úředník soukromně popsal kongresmanovo chování jako směšné. Další zprávy. Zdá se, že napětí na ostrově Everon, jež vyvolalo v posledních dnech tolik spekulací, konečně polevilo a americké síly definitivně vytlačily neznámé útočníky. V oficiálním stanovisku ministra obrany se uvádí, že americký výcvikový tábor na ostrově byl napaden malou skupinkou slabě vyzbrojených teroristů, vedených bývalým generálem sovětské armády. Zdroje blízké americké armádě uvádí, že špatně naplánovaný útok extremistické organizace, jehož jediným účelem bylo upoutání pozornosti, byl snadno odražen americkými jednotkami. Ztráty na životech byly minimální. Incident za politování hodný. Pravá totožnost velitele teroristů zůstala neznámá. A teď z jiného soudku. Regie uprchlý tygr. Prý totožnost neznámá. Hlavní doufám, že hněv. Jestli vědí, kdo zatím stál, stejně to neřeknou. Pozví se vůbec někdy někdo, jak nikdo se do toho nechce namočit. Na závěr předávám slovo Gregovi, který má pro nás poslední novinky ze světové série. Jsme naživu, tak buďme rádi. Za to buďme vděční. Dlužíme to těm, co padli.